Chceš disit? Jo, jsi malej. Větší dis nedostaneš, já tě mám docela rád poslední dobou. A nám to nevadí, my jsme s tím úplně v pohodě. My víme, že nás něco hřeje. Možná je to moč, kterou jsem si pustil na židli. Možná je to mládí, kdo ví? I guess we'll never know. Call the ambulance! Call the ambulance! Pojď. But not for me! Jdi! Ty píčo! No to mám spoluhráče, to bych byl! Ty vole, to bych byl! Vole, jeden tam krouží, když umírá a druhý mě tu nechá, když nevysel! Ty vole, proč jste mu to nohetkou loupali? Používejte u toho mozek, ty vole! Ty pak někdy Paťovi řekni, na co má hlavu! No ty pičo, to bych... Ježišma... More, ta byla dobrá! Dobrá sekirka, kámo! Nevím, proč mi do toho číslu lezeš. Bodíky. No právě! Já je chci všechny, jako pokeše. Ty opravím ten gen. Bere si sekerky. Vrací se k tomu genu, Paťo. Tak ne, jde směrem na cirkus, kouká, je u mě, nesnáší mě. Víš, že jsem jí volal mámu. Oh shit. Papa. To je vůl. Mě tohle kurva nikdy nepřestane bavit. Prostě se krky. Sorry. No? A jsem posral chain generátor. Bum, prásk, ratata, tady budej, škráp, kous, písk, štíp a všechny ty věci, které dávají damage. A přitom se hrozně milujeme a hrozně si povídáme a píšeme a voláme a hrajeme spolu videohry. Pak se uvidíme a batam. Dneska hezky, co? Je to taky jako to první rande. Jo, to mám rád. A když se zadaří, tak všichni víme, jak to první rande končí. Já jsem ho viděl, ale myslel jsem si, že když tam řveš, že jde po tobě a já běžím na druhou stranu, takže jsem safe. Protože si říkám, tak jsme na Discordu, kdyby ho přestal chaseovat, tak mu třeba řekne, už po mně nejde. A v tu chvíli bych se začal otáčet. Už nejde. To je super, no. Řekl to fakt za včasu, díky moc, brácho. Díky. Thanks a lot, you idiot. Thanks a lot, Rachel. Thanks a lot. Jdi do píči! Řekni mu to, že mu vedeš mámu. Dělej, řekni mu to! Pojedu ti mámu! No. Jsme docela ukuchtili, jakože. Tady no, tak ty jsi to právě jako vole okořenil. Easy! Jakože utíkej, každý na sebe. Jakože ty vidíš, že nás sleduje, hrajeme tři jsme na zemi, tak jdeš a ukážeš toho čtvrtýho. Tomu já říkám, plán, vole. Tím to je ujednán, vole. Debilové. Kurva, co tady děláme? Prdele. Týpci vyhrávali 3-0, tak nám psali, že hrajeme jako Krysy, že jsme opice. Pak jsme 3 kola otočili a oni začali psát, že hrozně potíme, tak já vůbec nechápu, co chtějí. Já tady zapnu trec a první, co vidím, nějaká slečna tady píše, ženy mají menstruaci, co mají muži. A Dream si na to odpovídá, ženy s menstruací. To je kretén! Tak kluci moji, co jste to tam právě teďka zahráli? Za Spartakiádu, ty vole! Jeden mu svítí na Šulína a druhý zkazuje paletu 2 metry za ním. Kurva, to byl dobrý! Asi klipnul. Aspoň mi něco padlo a můžu dát do prdele ten nechutný trinket, který mě zastavuje na místě. To dobrý, fakt se mi líbí, jak mi jde stakovat ty itemy, jak mi leze ten item level, jak vole můžu jít, má do Blizzardu, kleknout si na všechny 4, naflusnout si půlky a říct, vymrdej mě ještě víc.
Já mám rád zvířátka. Akorát teda je pravda, že dost radši s slečnama. Ty zvířátka je tak jako rozněžný, ale rozumíš, není žena, takže není žena, musím si stačit sám se sebou. Nejenom na výletech. Ale to, jinak samozřejmě nevyjadřují se nám bratia Slováci, že ty jedí suchý rezeň s rýžou. A to, jako všichni dobře víme, to je úplně za píču. To je stejný, jako když se koukáš na CS-ko. To kolo má 2 minuty a Fred prostě 50 vteřin kouká na jedno místo a pak umře. Jo? Ale přitom pro toho hráče, který 50 vteřin vole napnutý. Vyjdeš ty zmrde, vyjdeš ty zmrde, vyjdeš ty zmrde. Rozumíš, co mám říct? To zase mi neuvěřitelně nepříjemná, zlá a nechutná věc. Jedeme ve vlaku, jedeme už zpátky, že nastoupili jsme v Břeclavi do vlaku. Slovák mi řekl vítejte v Brně. Doslova mě Slovák přivítal v Brně. Tam ne, vole, to nedám. To ne, vole, to ne. To ne, vole. To ne. Je. Kriminále. A za každej. Ale no tak ty vole. Teďka něco ukazuju. Do prdele. A vy mi tam hodíte reklamu. No tak to si more děláš, prdel, ne. Náš rate leader místo toho, aby na nás řval, tak s náma mluví jak s dětma z pomocní školy, vole. No to ale vůbec nevadí, no. Namluvte mi prosím teďka do toho, jo. Tak jste hodný. Miláčkové.